Vítám vás u nočního mikrofora, jmenuji se Šárka Meixnerová a dnes jsem si pozvala hosta, který je podle mě aktuální, je pro mě zdrojem aktuálních informací, jmenuje se René Levinský. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. A René Levinský je, když to řeknu zjednodušeně, nejlepším dramatikem mezi matematiky a nejlepším matematikem mezi dramatiky. Znáte jeho jméno v tuto chvíli zejména kvůli tomu, že je spoluautorem Psa. Tak, dobrý večer, Pes. Slíbila jsem všem, že to bude první, na co se zeptám, v jaké fázi je teď Pes, jaký byl na začátku a co vám z toho ta situace a všichni, kdo se o něj starají, nadělali. Tak Pes. Tak ten Pes je samozřejmě rozdělen do dvou základních věcí. Jedna je ten index rizika a druhá je tabulka opatření. Já myslím, že mnohem více lidé vnímají tu tabulku opatření, kterou ale připravila epidemiologická skupina pod vedením profesora Chlípka. S tím já jsem neměl víceméně nic společného. Co my jsme tam, co naše centrum a zejména další lidé, jako Lenka Přibylová z Brna, Jan Kulvajc z Oxfordu, dělali, bylo připravit nějaký index rizika, to znamená nějak jako popsat tu situaci, v jaké jsme, jednoduchým číslem. A víceméně to politické zadání bylo takové, že bychom měli se bavit o tom, jak budou vypadat nemocnice za 14 dnů. To znamená... Ale když jste to dělali o své vůli. Vy teď mluvíte o politickém zadání a tady se to často mate. Vy jste vlastně začali počítat na jaře vlastně pod vedením Lenky Přibylové o své vlastní vůli. Je to tak? Jo, tak jako samozřejmě ty modely děláme o své vlastní vůli, pro svou vlastní zábavu, pro bono. A to je samozřejmě, ale vlastně jako ta jediná motivace je ta, jako snažit se nějakým způsobem pomoci veřejnosti, sami sobě, našim přátelům se zorientovat té situaci. To znamená, z toho vychází poměrně logické, že se snažíte dělat nějaké modely. Tím, že já jsem vystudoval něco, co se jmenuje matematické modelování na katedře matematiky Fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské, tak v té chvíli jsem se domluvil s Luďkem Bercem, což byl můj spolužák tehdy, který je poměrně jako významný matematický biolog z Jihočeské univerzity, a postavili jsme nějakou skupinu, která začala publikovat modely, začala mluvit o tom, co se může dít. A v jisté chvíli, právě tedy den předtím, než byl oficiálně jmenován docent Blatný ministrem, tak nám napsal, že by chtěl pomoci s nějakým indexem rizika. Na to my jsme přistoupili a víceméně jsme to pro něj opět jako zadarmo udělali. To byla celá ta naše role v celé té hře. Takže my jsme na začátku stvoření Psa. Tak, Pes byl stvořen. A když ho máte popsat, mě přišel na začátku tenhle ten protiepidemický systém poměrně srozumitelný. Vlastně on byl taky jako pěkně barevně odlišený, první až pátá fáze, když se stane něco, stane se něco, když se stane něco jiného, stane se něco jiného. Co vám s tím vlastně se stalo do dnešních dnů, protože teď čekáme na aktualizaci zase k 1. únoru? Takže jako vlastně to musím zopakovat, že ta tabulka, o které mluvíte, není prací ani mě, ani žádného z dalších modelářů. Je to prostě tabulka, kterou připravilo Ministerstvo zdravotnictví. A to, co my jsme tam dělali, byl ten index rizika a celkem logicky prostě jako někdo chce popsat rizikovost něčeho, k nám přišel, nebo nás docent Blatný požádal, abychom nějakým způsobem se snažili najít nějaký model, který bude předvídat, kolik bude lidí v nemocnicích. Ano. Už to je z mého pohledu poměrně problematické, protože kdybych já se snažil to dělat, tak jako ta strategie mitigace viru, že se snažíme jenom nějak jako zachránit ty nemocnice, aby nám nepřetekly, mně přijde problematická. Určitě si myslím, že mnohem rozumnější je volit strategii marginalizace viru, zahnat ten virus do kouta, podobně jako na Novém Zélandu, v Austrálii, ve Finsku, Dánsku a dalších zemích. Ale dobře, tak jako ve chvíli, kdy někdo dá
nám dal to zadání, že chce nějakým způsobem vědět předem, kolik bude lidí v nemocnicích, tak to asi není až tak komplikované. Vezmou se prostě počet těch pozitivních případů, což je ta část té epidemie, kterou vidíme. Potom to nějak jako potřebuji zvětšit na tu reálnou epidemii, protože ta observační vrstva je mnohem menší než počet lidí, kteří opravdu de facto nakažení jsou, a to se původně dělalo pomocí pozitivity testů. Dneska se to dělá podle počtu lidí, kteří přijdou do nemocnic s covidem, ale ještě nejsou diagnostikováni. To je přístup, který už od jara používá Lenka Přibylová z Masarykovy univerzity. Myslím, že velice dobrý přístup. Potom se vlastně R-kem dostaneme do budoucnosti, protože R-ko nám ukazuje nějaký trend v té epidemii, a potom vlastně v budoucnosti chceme vědět, kolik lidí bude nemocných, a tohle číslo je korelované s počtem denních incidencí, počtem denních pozitivních případů lidí 65+. Že když se tyhle ty čtyři věci nějakým způsobem vynásobí, dostaneme plus mínus jako počet lidí v nemocnicích, když se to zlogaritmizuje, tak se dostane součet nějakých čtyřech čísel. Potom se vlastně jenom ověřilo, do jaké míry to funguje na těch historických datech. Ukázalo se, že to na těch historických datech funguje dobře, a vlastně jako tenhle ten index, myslím, že jako funguje dobře, dobře předpovídá, co se bude dít, a dobře hodnotí to, v jaké situaci jsme. A vlastně myslím, že to opravdu bylo hrozně důležitá věc, protože do té doby vlastně ta debata byla vždycky jako strašně emocionální. Tenhle ten index tu debatu nějak jako ukotvil a víme, k čemu se máme vztahovat, a víme, že prostě jako 75 asi není úplně dobré, že bychom měli jako nějakým způsobem se chovat, že ta situace je velice nebezpečná, a můžeme se bavit o něčem reálném, můžeme s tím souhlasit, můžeme to kritizovat, ale bavíme se o věci, která tady je. Takže pro mě... Nechala zdvořile to popsat. Půlce myslím, že nerozumím ani já, ani kdokoliv jiný, ale jistě určitě se najdou posluchači, kteří jsou takhle s tím srozuměni. Co s tím dělá politika? Co s tím dělají politici? Vy jste jim poskytli nějaká data a oni je nám nějakým způsobem přeříkávají, nějakým způsobem nám je tlumočí. Jste s tím takhle v pohodě? Tak my jsme jako udělali tuhle tu práci, a teď v té chvíli je otázkou, jak to navázat na ta reálná opatření do té matice. My když jsme se bavili s politiky, tak jsme prostě říkali, podívejte se, třeba té páté části tam potřebujeme, aby to brzdilo, to znamená, musíme omezit kontakty o 90% a zamezit vzniku nějakých jako super spreadingových událostí, tedy událostí, kdy jeden člověk může nakazit velkou skupinu dalších lidí, a takhle jsme jim popsali ty jednotlivé sloupečky v té tabulce, a do jaké míry ministerstvo zdravotnictví, epidemiologická skupina ty sloupečky naplnilo, tak to je samozřejmě jako jejich věc, a do jaké míry tam teď jako se přešupuje něco zleva doprava. Tak víte, mně to tak trošku připadá, ta situace, vy to tak vlastně říkáte, je to váš obor nebo jeden z vašich oborů životních, a mně to tak přijde, že vy vlastně mi něco jako pěkně spočítáte, vyučil jste se v tom oboru na nejvyšší úrovni, předáte to a někdo přijde a řekne, že to pí se mu úplně nezdá 3,14, až by ho viděl třeba 2,96, a dál se s ním takhle zachází. Jak je možné, že dneska se vlastně ty věci, které vy dáte s plným vědomím a s plnou odpovědností, relativizují, přitom vlastně nám jde o zdraví minimálně, jde o ekonomiku, jde o celé naše životy. Jak je možné, že to někdo vezme a udělá z toho něco trochu jiného? Jenom lidsky mě zkuste říct, jak je to možné. Tak samozřejmě, jako zaprvé s tím indexem se víceméně nic neděje, nebo řečeno, ta jediná změna, která tam byla udělána, zejména z důvodu, že najednou tu byly antigenní testy a vzaly se ty nemocnice místo toho, zase věc, kterou počítala Lenka Přibylová od jara. Tam já nevidím vlastně žádnou zásadní změnu a ten index de facto je nezměněný, tam nevidím nejmenší problém. A co se potom děje v rámci té tabulky, to už opravdu je otázka pro politiky a ještě mnohem spíš pro různé lobbystické skupiny. A nám se bohužel nepodařilo to, abychom v té společnosti nastavili nějakou jako zásadní solidaritu, aby jsme věděli, že v tom jsme spolu. Je to prostě spousta důvodů. Důvody jsou ty, že například lidé, kteří trpí nejvíc, nejsou kompenzováni tak, jako třeba ve Spolkové republice Německo, kde se té solidaritě daří, a Angela Merkelová vždycky říká, zvládneme to dohromady, tak tady tenhle ten tón jako vlastně nezní, a pořád jenom vidíme, že jako každý jako mluví o tom, že ta epidemie je vážná věc, že on ji bere
nebere vážně, ale zrovna to, co dělá on, ať už jsou to vlekaři, anebo restauratéři, nebo saunaři, tak prostě zrovna to, co dělá on, tak nebezpečné není. Mm-hmm. A každý se snaží nějakým způsobem, aby to, co zrovna dělá on, bylo co nejvolnější. A vidíme tady vlastně ve všem, vidíme jako úplně naprosto jako šokující jako věci, kterým jako je těžké pochopit. Přijde prostě pan Hnilička, chce, aby předběhli v řadě na očkování 6000 reprezentantů a ještě to jako sám říká, že takhle on se stará o sport, což je pro mě naprosto jako totálně nesolidární. Čím si tohle to vysvětlujete? Jako tohle je pořád taková observační záležitost, my to tak pořád spolu popisujeme. A vzhledem k tomu, že vy se věnujete i teorii her a vlastně vy celoživotně zkoumáte člověka. Vy zkoumáte jeho chování, vy zkoumáte jeho reakce, vy predikujete jeho reakce. Zkuste mi vysvětlit, proč je pro nás, pro tohleto území, tak typická tahleta reakce, typu předběhnu, starám se o sport, přitom to dělám pro sebe. A jak fungují jiné společnosti? Máte srovnání, žil jste 16 let v Německu. Jako samozřejmě tady by se mohl mít velká prohlášení a možná, mějte že už malá. Je, já jsem chtěl říct, že už je 22:45, tak můžu mít velká, že už jako k večeru se to asi snese líp. A já mám jako samozřejmě, moje teorie je taková a samozřejmě s ní asi těžko bude souhlasit každý, ale můžeme se o tom aspoň začít bavit, že jako základní problémy v těch 90. letech, kdy jsme se z toho komunismu přehoupli do opravdu toho velkého neoliberalismu a stavíme tady prostě jednotlivce zásadně nad tu skupinu lidí, což já si myslím, že jako dobrá strategie pro situaci, kdy je dobře. Když prostě je dobře, tak prostě to, že jednotlivec má větší jako práva jednotlivce stojí nad skupinou, to si myslím, že je správné. Na druhou stranu prostě jsme ve chvílích krize, války a tak dál, je určitě výhodnější, aby prostě zájem kolektivu byl nad zájmem jednotlivce. Ale i u nás převládá, ale předpokládám altruismus, tak jak to funguje v jiných teoriích her. Tak možná, že funguje altruismus tak trošku na začátku v nějakých experimentech, v tom nejsme jako lidé jiní než lidé na západě, ale v rámci té společnosti je tady mnohem víc akceptovatelné to, že prostě i v téhle chvíli staví lidé individuální zájmy na ty společenské. A tady je potřeba si říct, jako my přece si nemyslíme, že ideální systém je ten, že společnost znamená víc než jednotlivec, řekněme jako ve smyslu Asie, ale ideální systém ani není ten, že jednotlivec vždycky znamená víc než ta společnost. V teorii her říkáme tím věcem jako behaviorální racionalita. Není lepší kabát ani tričko. Když je zima, je lepší kabát, když je teplo, je lepší tričko. A zase tady v tom si myslím, že když je dobrá doba, jakou jsme zažili posledních 20 let, tak je samozřejmě jako skvělé, že dáváme přednost těm individuálním zájmům. Když jsme v krizi, je potřeba se zamyslet, jestli jsme schopni nějak jako respektovat ty kolektivní zájmy a do jaké míry jsme schopni se omezit ve prospěch ostatních lidí. René Levínský, matematik, dramatik, k tomu by se dalo říct ještě, že třeba pěstitel vína, milovník dobré hudby, milovník života a zastánce toho, že třeba vycházet ze své komfortní zóny, aby člověk nesšílel zcela. Kdo snáší tuhle tu situaci lépe? Ženy, muži, je nějaká sociální skupina, která vlastně aktuální situaci snáší dobře? Máte podle teorie her nějaké poznatky? To je vlastně úplně skvělá otázka a musím říct, že prostě nemám čas ji zabývat a že určitě by bylo dobré mít, nebo určitě už lidi mají někteří data tady na tyhle ty otázky. V principu by jsem se měl zabývat prvotně těmhle otázkama, ale zatím jsem se k tomu ještě nedostal. Takže je to taková otázka, na kterou neumím odpovědět, se omlouvám. A nemám ani asi teorii na to. Aha. Dobře, a na co máte data teď, když se třeba v rámci těch teorií her, co jste zkoumal vlastně, kdo je lepší nebo kdo lépe zvládá třeba krizové situace, když to položíme úplně jednoduše? Tak k čemu máme data v rámci třeba teorie her, to je ta věc, o které mluvíme velice často, a to je o tom, že jaké jsou motivace k tomu, aby člověk šel na test, aby prostě nějakým způsobem kooperoval s tou společností. A teď je potřeba si říct, že když jsem pozitivní a musím do izolace, mám 60% nemocenskou,
to znamená třeba půlku platu, protože to je 60% základu. Ale ta situace najednou, na jednu stranu si člověk řekne, no tak jestli má někdo COVID-19 nebo zlomenou nohu, tak pořád má 60%, to je pořád to stejné. Ale to úplně tak stejné není, protože když má člověk zlomenou nohu, tak si nikam moc nedojde, anebo když je opravdu nemocný. Nicméně máme spoustu lidí, kteří jsou pozitivní, to znamená potenciálně nakažliví, a teď je chceme přesvědčit, aby byli doma 10 dní v izolaci, oni přijdou o peníze, tak to se jim samozřejmě jako nelíbí. Takže když třeba se díváme na data, máme data Dana Prokopa, společnosti PAQ, kdy se ptáme takové ty otázky, 3000 lidí v šetření, otázka zní, když máte ztrátu, kdybyste měla ztrátu chuti a čichu, půjdete na test. A není to až tak překvapivé, že třeba 40% lidí říká, že půjde na test. Poměrně malá část ve chvíli, kdy se ptáme, máte ztrátu chuti a čichu, půjdete na test, když víte, že v případě pozitivního testu dostanete mimo té nemocenské další jako fixní částku 3000 korun, tak už prostě jako 70% lidí říká, že by na ten test šlo. Takže na to data jsou, a dokonce je na to jako dobrá mezinárodní zkušenost, že vlastně to samé dělají Britové, kteří platí jako nízkopříjmovým skupinám 500 liber za pozitivní test, v Hongkongu se platí $650. Takže jako je možné samozřejmě přistupovat k těm věcem tak, jako že se snažím to těm lidem osladit, to znamená jdu trošku jako víc po těch jako individualistických zájmech. Jasně. Nicméně samozřejmě prvotní vždycky je to, o čem jsem mluvil, že hrozně důležité, aby ta společnost chápala, že je společnost, že v ní je nějaká solidarita a jsou nějaké sdílené hodnoty. A tady jako vidíme, že je vlastně jedna hodně zajímavá věc, a teď můžeme se bavit o tom, jaká je ta kauzalita, ale že dobře zvládají nemoc COVID-19 a celou tu epidemii země, které vedou ženy. Ať už se podíváme na Nový Zéland nebo do Finska, a na druhou stranu země, které jsou vedeny takovým tím macho vůdcem ze staré školy, jako je Jair Bolsonaro v Brazílii nebo ještě dopřed šeriška Donald Trump ve Spojených státech, příliš úspěšné nejsou. Takže... Čím si to vysvětlujete? Tak dobře, nevysvětlujte, čím to máte vyzkoumané. K tomu je poměrně jako literatura už poměrně zásadní, která mluví o tom samozřejmě, že v situaci, jakože hledáme křehké vůdce, že v této situaci je dobré mít vůdce, který jako rozumí celé té společnosti. A obecně třeba, co víme o ženách, když se díváme na jednoduchá ekonomická data, prostě už nežijeme ve světě dolů a horníků a hrubé síly na pole. Nežijeme v 19. století, nežijeme ani na začátku 20. století, kdy Henry Ford byl prostě, jako si mohl udělat jako firmu, kterou jako jeden člověk jako zvládne. Ten svět je komplikovaný a proto potřebujeme prostě lidi, kteří jsou schopní být vůdci v rámci kolektivu a jsou schopní jako komunikovat, naslouchat ostatním, protože prostě sama ke všem těm informacím nepřijdete, takže je jasné, že je to otázka skupiny, spolupráce, je to otázka, že nejsou spolupráce. Vlastně zvyklé spolupracovat a prostě jako nějakého základního citu a citu pro nějakou křehkost a slabost, pro opatrování se. Myslím si, že jako to zásadní je, když se díváme jako na ta data těch společností, které jsou opravdu nakonec finančně úspěšnější a které mají to vedení smíchané, kde tedy jako jsou ty muži a ženy tak nějak jako rozumně namíchány, tak to se ukazuje, že funguje zdaleka nejlíp a je potřeba prostě tímhletím směrem jít, a kdyby Česká republika nebyla v té jako smutné situaci, když se podíváme, kolik vlastně tady jako máme žen vedení, tak to ta čísla jsou samozřejmě zoufale malá, tak třeba si můžeme říct, že třeba příští prezident by mohla být žena, to by se třeba mně líbilo. A vůbec jako u mě samozřejmě známo, že mám jako muž, kterýmu už bylo víc než 50 let, to můžu říct, že jsem ten člověk, který jako je už teda skoro těch 11 hodin, říkám, že vlastně by bylo ideální, kdyby muži nad 50 let bylo, tak kdyby jim bylo odebráno volební právo, protože prostě to jsme viděli, když se podíváme na data, jak volili muži nad 50 let třeba v posledních prezidentských volbách v České republice, tak ta volba je velice vyhrocená na jednu stranu a právě přesně v té snaze jako té jako macho energie a toho, jako že tady to jako prosadíme a takhle to bude. A to je vlastně strašně jako toxický v téhle chvíli a
Mě by zajímalo, ale čím si to vysvětlujete? My jsme se chvilku před vysíláním bavili o takový trošku jako chvále trapnosti, že vlastně každý člověk dojde v nějaký životní etapě k tomu, že v chvíli byl úspěšný, pak už je to trošku míň, trošku více o tom mluví, pak už se o tom jenom mluví, protože už úspěch mizí a na konci zůstává nějaká trapnost, takže každých 10 let by měl být nějaký jako restart, nějaký podívat se trošku do jiného oboru nebo podívat se aspoň z okna na sebe i jiným pohledem. Proč si myslíte, že zrovna u nás to jde tak stuha? Tak proč je problém s lidmi, kteří jsou muži a jim víc než 50? To úplně jako přesně, jako samozřejmě, jako nevím, to je otázka pro psychologii, já se dívám na to. No ne, tak ale vy jste muž, kterému je víc než 50, tak kde to je? Vy to teď musíte přece vědět. Co se vám stalo? Mně se právě, jako zatím ty věci ještě nedějou, protože jak jste to říkala, tak já jsem jako přesvědčen, že ten problém je v tom, když jako člověk dělá něco jako příliš dlouho, jo, a vlastně v té vědě je to dost častý takový ten příběh smutný, že vymyslíte něco skvělého, když je vám tak 30 a napíšete na tom prostě tu doktorskou práci, pak ve 40 dostanete habilitaci, v 50 zjistíte, že už děláte 20 let to samé a vlastně jako nikoho to už moc nezajímá, protože za těch 20 let se ta věda dostala někam úplně jinam. A tak samozřejmě ta moje teorie, kterou se snažíme aplikovat sám na sebe v praxi, že by se člověk jako jednou za 10 let měl jako zmačkat a zahodit a začít jako někde jako od začátku, že pokračování toho dělat dokola to samé je prostě jako jiný druh smrti, tak to je asi ten přístup, který si myslím, že jako je asi jako smysluplný. No, protože co, prostě... co byste všechno vlastně v rámci tohohle toho za těch 5 let vyzkoušel dobře, tak do těch 10 to necháme. To jste se prostě vyvíjel, pak jste zjistil, že jste inteligentní, začal jste studovat dobře, ve 22 jste byl hotov s vysokou školou, ale dejme tomu, tak máte 30 let na vystřídání trojího oboru, tak které to jsou ty obory? Tak myslím si, že vždycky je dobrý, aby prostě člověk měl jako několik těch věcí, které jako dělá. Tak já jsem už někdy v 18 jsem současně začal studovat tu fakultu jadernou a fyzikálně inženýrskou, což je tedy škola s nejvíc sexy názvem. A tam jsem studoval matematické modelování, u toho jsme založili jako divadlo. Když jsem to vystudoval, tak jsem začal studovat doktorát z ekonomie, protože jsem zjistil, že přece jenom na tu teoretickou fyziku jako moje intelektuální schopnosti úplně nestačí. A tak jsem začal dělat ekonomii, pak se mi zdálo, že už jsem dlouho v Čechách, tak jsem šel do Německa, tam jsem byl 6 let na univerzitě a potom jsem šel do výzkumného ústavu, začal jsem dělat vlastně v 35 experimentální ekonomii, což jsem do té doby vůbec nedělal, dělal jsem jenom nějakou vlastně matematiku, což bylo hrozně zajímavý s psychologama, s dalšíma lidma, to jsem dělal 10 let, teď jsem se vlastně jako vrátil mnohem víc k tomu divadlu a teď jako z nějaký jako osud mě dostal do toho, že jsem tady ta mluvící hlava, znáte z televize. A mimo to se samozřejmě třeba zajímám hodně o Bělorusko, protože nějakým zase způsobem jsem se dostal do blízkosti běloruského disentu. To je pro mě jako hrozně důležitý. Důležitá je pro mě moje Vinice a tak je hodně důležitý, že vlastně jako se tady stavím proti těm lyžařům, ale sám jsem jako závodní lyžař byl a byl jsem dokonce i mistr Erfurtu v kategorii, teda mistr ne, měl jsem bronzovou medaili v kategorii seniorů. A mimo to ještě jako hraju ten stolní tenis a snažím se prostě, jako, abych jako vlastně ideálně, abych nic neuměl úplně dobře a nějak jako, ale vlastně se to nějak jako uneslo. Jako moje heslo je, že vlastně bych si přál být ve všem jako druhej. No. Tak to je krásný. A myslíte si, že tahle ta teorie téhle tý hry je pro každýho? Myslím si, že to je fajn, že by to jako všichni měli jako vystupovat ze své komfortní zóny. No. To je prostě jako důležitý jako začít dělat něco, co člověk jako neumí a vlastně většinou to dopadne tak, že to člověk nějak jako zvládne a má z toho radost. A vlastně všichni jsme to dělali jako děti, že jsme se snažili dělat nové věci, tak jako nestrácet tady ten dětský přístup a radost z toho, že prostě něco zkusím novýho a buď se mi to povede, nebo nepovede. Doporu povídám s inženýrem Renem Levinským a teď také se Samuelem Königkrötzem, Helmutem Kuhlem, Šimonem Olivětínem, Leo Egernsteinem, Janem Žďárským, Miro Bludným. Kolik máte vlastně těch men, pod kterými píšete?
Nevím, no, já to nepočítám. Máte pro každou hru nové jméno? Víceméně to je ta snaha, protože si myslím, že každá hra si zaslouží svého autora, takže vždycky jako k té hře jako víceméně, když ji jako napíšu, tak jako vymyslím i toho autora, který ji napsal. Není to vždycky, hry pro děti píšu už leta, vlastně od 18, jako Šimon Olivětín, protože jsem z Hradce Králové a v těch 80. letech Olivětín, tedy Brounovský pivovar, který je přímo v Olivětině, byl můj jako nejoblíbenější pivovar tam, takže to jsem, to je moje takové jako taková omáž na ty staré časy. A pak jsou některé hry, které jsem napsal pod svým jménem, buď z důvodu, že je to nějakým způsobem zásadně politické, jako třeba Pod okny TGM, která se hrála v Národním divadle v Brně, nebo naopak je to proto, že... To je skvělé kritiky, že jo? Nemáte vůbec jste miláčkem kritik, vy jste velmi oblíbený autor. Tak já si to byla lichotka. Jo, jako co se týče lichotek, já vydržím jak zvíře, takže to je v pořádku. Myslím si, že kritici se tak nějak jako vyjadřují, jak se vyjadřují. A tím nechci říct, že bych to nesledoval, mám své oblíbené kritiky, třeba můj oblíbený kritik je Vladimír Mikulka, který v Posledním světě a divadle úplně strhal naši poslední loutkovou hru Detektiv Dudek, a takže vlastně jako není to úplně v tom, že bych měl někoho oblíbenýho jen proto, že mě chválí, tak to asi tak není, no. Dobře, takže vy máte pro každou hru víceméně máte vlastního autora. Píšete na objednávku nebo píšete i do šuplíku? Píšu výlučně na objednávku, prostě já jsem objednávkový autor a ty věci prostě tak si myslím, že fungují správně. Nemám bohužel, nebo bohu dík, to nevím, tvůrčí přetlaky, takže většinou je to tak, že někdo za mnou přijde a řekneme, že chce hru, že má tolik a tolik herců, má prostě tolik žen a tolik mužů, chce to s přestávkou nebo bez přestávky, to je taky důležité, někdo prostě potřebuje prodávat víc těch chlebíčků, o přestávce někdo míň, takže to se musí taky domluvit předem. A víceméně jako potom já už to napíšu, no je to jako já o tom vždycky mluvím, že jsem jako ten krejčí, který jako se snaží psát tak, aby to splnilo to zadání, když chce někdo zase kabá do tepla, tak to musí být jako dlouhé a teplé, když chce někdo něco veselého, krátkého, tak se můžu snažit o to. Bohužel mám jako jediný vlastně můj problém je, že jsem poměrně jako ten vážný autor, že nemám teda smysl moc pro humor. Samozřejmě, vy nemáte smysl pro humor, myslím, že vaším humorem chvilkama lidi i trošku vyděsíte, ale chtěla jsem se zeptat i na to, jaký jste herec, jak sám sebe vnímáte jako herce, kdybyste se měli režírovat. Já jsem to moc nenahrál, hrál jsem asi ve dvou nebo ve třech amatérských vystoupeních a poměrně jako herec, nevím, sám sebe člověk jako herce nevidí. Režíroval jste se někdy? To už vůbec ne, tak to, jako když někde hraju, tak ještě bych to režíroval, to jako nelze. A myslím, že jsem jako herec tak jako organizovaný, že vím, odkud kam mám přijít a že to vlastně jako většinou docela dobře z paměti. A ten řekl, že ten prožitek tam úplně tak trošku chybí. Přezdívka jako mého herectví je, že hraju jako hurvínek. A to znamená, že opravdu jako dojdu tam, kam mám a poměrně toporně, tam toporně sdělím poměrně přesně tu svoji větu a zase odejdu. Takže tak asi, vlastně moje, jako já jsem hrál, Jiří Havelka mě obsadil do projektu, který se jmenoval Sametová simulace, který byl v 2019 v Národním divadle, kde jsme hráli jednání opozice s komunistickou stranou v roce 1989 a v té hře já jsem hrál Zdeňka Jičínského a asi to si myslím, že popisuje velice přesně moje herectví, když se to dohrálo, tak za mnou přišlo děvče jedno a říkalo, René, to bylo strašně skvělý, že ty jsi tam hrál, protože jako to, co jsi tam dělal, tak mnohem víc vyniklo, jak to je těžký to herectví, aby ho poznat, jak ty herci jsou dobrý. Kdyby ty jsi tam nebyl, já bych si vůbec neuvědomila, jak všichni ostatní hrajou dobře. To bylo hrozně důležitý, že jsi tam byl. Takže asi tohle to jako nastavuju benchmark toho, jak by to nemělo vypadat a vlastně to asi jako je dobrý. No. Máte obrovský smysl pro takovýhle krásný, suchý humor. Nevyčítá vám někdy někdo, že vlastně to k vašemu původnímu vážnému oboru a tomu, co teď děláte, vlastně nejde? Nemáte někdy vy sám pocit, že jedno, vlastně, že to znevažuje tu matematiku?
Asi jo, no, asi to znevažuje a určitě to jako je problém. A já si myslím, že to prostě je pak jako na tom, kdo mě poslouchá a musí si to prostě přebrat sám. Nemám nejmenší problém s tím, že si posluchač řekne tady toho Šaška, co píše divadelní hry, ještě ke všemu loutkový pro děti, tak teď to prostě dělají světský, tyhle ty věci, to je prostě komedianty, já poslouchat nebudu. A to si myslím, že je jako fajn a každý si to tak jako může vzít. A je to prostě jako často problém. No, já jsem jako vlastně z začátku žil dost dlouho těma pseudonymama, dokud jsem byl v Německu, tak se to celkem dařilo. Vy jste někdy vysvětloval, že ty pseudonymy máte i proto, že jste nechtěl, aby vám to do toho oboru zasahovalo, že jste vlastně si svoje jméno chtěl nechat vlastně čistě pro ten vědní obor. To šlo, no, dokud člověk je prostě jako nežije v Čechách, tak to jde a vlastně ještě pořád jako třeba německý Google vyhledává mi jménem a věci, které jsou seriózní, ale prostě s českým Googlem jsem prohrál, tak to jsem vzdál a respektuju to. A prostě jako každý jdeme nějakou svojí cestou a ta moje samozřejmě je nějakým způsobem jako problematická. To chápu, snažím se v nějakých jako normálních situacích hrát tu roli, kterou tam mám, takže když se mám bavit o epidemii, tak hraju roli matematika a tady ten žánr toho večerního mikrofora je mě trochu jako vlastně, jako ne, ten jsem úplně jako neumím trefit, jsem tady poprvé, tak nevím, jestli tady vlastně jako jde o tu zábavu, anebo... Můžete být, jste tady pro zábavu, jste tady hlavně za vás a vzhledem k tomu, že těch rolí hrajete víc, tak tady vlastně můžeme představit všechny ty vaše role a já vlastně teď jsme se dostali k té symbioze těch vašich životních rolí a ptala jsem se i na to, jak to zvládáte vy, jak to vidíte vy jako uvnitř sám sebe, vy s tímhle tím problém nemáte, vy prostě máte ten charakter, věnujete se vědě a zároveň vlastně odpočíváte u pingpongu nebo u psaní divadelních her a nebo je to taky jistý tu duch práce, který berete stejně vážně jako tu vědu? Určitě beru to divadlo stejně vážně jako vědu a jako ty věci se ale jako nějakým zajímavým způsobem doplňují, protože v tom divadle to prostě není, já nejsem jako lyrik. Jo. Kdyby tady, jako já bych považoval jako za zvláštní, kdyby někdo byl vědec a potom lyrik, když básník Miroslav Holub asi takový lidé také existují. Mm-hmm. Ale tady tím, že de facto jako v rámci teorie her, která je tím hlavním, čím se zabývám, zjišťuje nějaká jako situace, hledání rovnováhy v nějaké situaci a bavíme se o tom dobře, tak když udělá tenhle člověk nějakou věc, jak na to nejlépe reagovat, ale vlastně druhý udělá tohle, tak ten první by měl změnit tu akci a nějakým způsobem jako se snažíme dojít k té rovnováze a ještě jako v teorii her je hrozně důležité, co kdo o té situaci ví. Jo? Mm-hmm. Prostě něco, čemu se říká epistemická teorie her, to znamená, my tady jsme a teď jako já si tak představu trošku, jako co je noční mikroforum a vy to ale víte a já teď vím, že vy to víte, ale vy úplně nevíte, co já o tom vím a tyhle ty věci se nějak jako v teorii her jako vždycky strašně jako řeší a de facto, když se podíváme na jako klasickou komedii někam do minulosti, ať už na Goldonyho nebo kohokoliv, tak zase ten humor je dost podobný, že jako jedna postava ví, co jiná postava ví, ale ta neví, co ta ví a divák ale ví všechno, ten má to, čemu říkáme public knowledge, ten to viděl všechno, ale pak zase někdo přijde a řekne, že něco se stalo. A tenhle ten systém jako je jako podobný a je to nějaký jako princip, který jak v teorii her a ve vědě, de facto i v matematice, kdy vlastně jako matematice, když se bavíme, já nevím, o jednoduché věci, jako je definice limity, tak říkáme jako tak posloupnost někam konverguje, to znamená, že pro každý epsilon, co mi dá můj nepřítel, takže i vlastně v matematice často, když dokazujeme ty věci, tak se jakoby stavíme na druhou stranu a bavíme se sami se sebou a hledáme něco, tak ty věci jsou nějakým způsobem prostě jako podobné. No. Já si myslím, že není vůbec problém, že člověk je nějaký, má smysl pro humor, věnuje se jako Miroslav Holub klidně lirice u velké vědy. Jenom je to méně obvyklé, že by s tím člověk chodil veřejně na trh. Já si myslím, že naše společnost na tohle to není úplně uvyklá, že vědec má smysl pro humor, že něco se dá říct jednodušším způsobem a že se lidi berou prostě možná někdy příliš vážně. Pojďme opravdu k vážnému tématu a to jsou lidská práva. Tomu vy se věnujete jako dalšímu svým životnímu cíli, etapě. Asi to máte na pořád, to není etapa.
Jo, tak, je to Bělorusko a lidská práva. Tak myslím si, že to, myslím, že to nemám na pořád, že to mám jenom do té doby, než, než prostě ta strana dobra vyhraje, pak už to bude dobrý. A to věřím, jste optimista? Určitě, určitě, jako to jako nemůže dopadnout jinak. Jako je naprosto jasný, že Lukašenko tam jako prostě nemůže už jako bejt, to je jako celkem jasný. Dostal jsem se k tomu způsobem samozřejmě jako k většině svých věcí. Já o sobě mluvím často, že jsem jako Forrest Gump, který vždycky někde sedí a kolem běžej ty dějiny. Tak já jsem byl na Biennále ve Wiesbadenu, což je jako zásadní festival současný evropské dramatiky. Byl jsem tam v nějakém semináři a lidi tam prostě jako se bavili, všichni německy, anglicky, byli tam všichni ty Ravenhillové a tak dále. Pak tam seděla nějaká skupina lidí bokem, což se mně zdálo, že je škoda, že tam někdo sedí bokem, tak jsem se jako vydal zjistit, co to je zač, a zjistil, že jsou to lidi z běloruského podzemního divadla, který tam teda pili vodku, a protože jako na to pivo u toho baru neměli, tak jsem se s nimi jako začal jako povídat a přišlo mi jako dobrý nápad, že by to naše amatérské divadlo mohlo odjet do Minsku a zahrát tam v podzemním divadle. A což jsme nakonec opravdu udělali takovým jako způsobem, který byl jako fakt jako zvláštní, že nikdo jako vůbec nevěřil, že něco takové možné, jako včetně těch Bělorusů, ale my jsme prostě normálně odjeli do Litvy, tam jsme přendali prostě naše loutky, jsme hráli loutkové divadlo do takových těch tašek, co se nosí, a nasedli do autobusu a dělali partu, co jede nakupovat v sobotu do Minsku. Normálně jsme tam prostě projeli a je to pro mě jako vlastně asi největší divadelní úspěch, co bych řekl, protože nám se stalo to, co se jako fakt jako člověku stane jako jednou za život, že tam prostě kvůli tomu, že tam přijeli tato parta divných týpků, amatérů, většinou absolventů ČVUT hrát loutkový divadlo, tak oni kvůli nám jako vymlátili zeď v tom bytě, aby mohlo přijít víc lidí, jo, že prostě zbourali zeď, aby jsme tam mohli hrát, a vlastně se tam sešla celá běloruská elita. A my jsme tam nějakým způsobem byli u debaty, kdy se začalo jako tam řešit s Andrejem Sanikavem, že on by měl kandidovat na prezidenta, a v té chvíli prostě nějakým způsobem jsme se k tomu dostali a víceméně Andrej Sanikav, který v roce 2010 pak opravdu jako kandidoval na prezidenta, tak se stal jako mým, bych řekl, velkým osobním přítelem. Teď žije v exilu ve Varšavě, ale vlastně relativně pravidelně jezdí do Prahy a vídáme se. Nejsilnější téma, jak se ukázalo, jsou opravdu ta lidská práva. A vlastně tam najednou jste se do toho pustil tak velmi, velmi opravdově a říkáte, že počkáte jenom do doby, než zvítězí dobro. Vy obecně věříte v dobro? Samozřejmě, tak tady v téhle situaci to není nijak jako nepřehledný. Tady prostě vidíme, že je opravdu jako diktátorský režim nějakého člověka, který se jmenuje Alexander Lukašenka, a už to prostě běží jako 25 let a vidíme ty věci, co se dějí. Jo. Že vlastně, když se třeba vrátíme do toho bytu v roce 2009. Do toho bytu, kde prorazili tu zeď, aby to mělo být zíváků, to skvělý. Kde vybourali zeď, tak potom tam prostě člověk jako sedí a řeší se tam jako, že říkají ty herci, ty Andrej, myšleno teď Andrej Sanikav, ty bys prostě měl tady kandidovat na prezidenta. A on říká, no ale tak jako to je prostě jako těžká věc. Já mám jako malý dítě a moje žena Irina Chalib, což je prostě strašně významná investigativní běloruská novinářka, a prostě běloruská politkovská, která tak jako žije prostě ve velkém jako nebezpečí pořád, tak prostě máme to malé dítě, tak já nemůžu ještě sám riskovat, a obzvlášť prostě jako nejde to, jak já oslovím ty lidi do svého štábu, já jsem jako známý na západě, ale já když vezmu lidi do štábu, tak prostě jim bude hrozit strašně jako velký riziko, a ty lidi říkají, hele, všichni jsme dospělí, tak ty lidi oslovíš, každý ti může říct ano, každý ti může říct ne. A nakonec to Andreje přesvědčili a nakonec se stalo přesně to, co on říkal, že v rámci té kampaně, už kdy měly být volby byly v prosinci 2010, tak koncem září, na přelomu září a října, byl zavražděn KGB mluvčí, jeho nejbližší spolupracovník Alech Bjabenin, který byl nalezen mrtvý na své dače. A zavraždil ho zjevně běloruská KGB, která ani se nenamáhala tím, že by se na rozdíl od Ruska přejmenovali, ty se stále jmenují KGB, tam žádný rebranding neproběh.
A když po volbách potom byl Andrej a jeho žena uvězněni, tak samozřejmě běžně jako byla ta debata s nima u výslechu, jako tak my jsme tady ty hodný, tak budeš se bavit s náma, nebo máme zavolat tu partu, co byla na dače u Aleha Bjabenina. A tady se prostě jako dostáváme do jako úplně jako zásadních věcí, jako co jsme ochotní riskovat, co prostě pro nás jako ten život je, a z tohohle pohledu samozřejmě ty věci, které se dějí v České republice, mají, jsou vlastně jako ta intenzita toho, o co jde, je samozřejmě podstatně jako nižší. Mm-hmm. A tak vy máte taky srovnání vlastně už od toho Německa, Česká republika, tady jste vlastně zabředl a v podstatě emocionálně se zastavil a žijete i vnitřně s těmito lidmi. Co si myslíte o sobě? Jak vy byste se choval v jednotlivých fázích různých her? Byl byste schopen jít a kývnout na to, že byste dělal v takhle nebezpečné situaci prezidenta? Tak myslím si, že spíš ne. Člověk sám sebe nezná. Já vím, že nejsem moc hrdina. Vzpomínám si strašně dobře jako svoje pocity, když jsem byl v lednu 89 na Václavském náměstí a tam jsem byl zrovna ten čtvrtek, kdy se to zavřelo a byl tam prostě opravdu to bylo jako hrozně ostrý na mě a já jsem pak jako vlastně jako jenom říkal, já musím jako z téhletý země utíct, protože kdykoliv jsem o tom příběhu, o svém čtvrtečním příběhu z Palachova týdne s někým, jako někomu jsem to vyprávěl, tak jsem se vždycky rozplakal, což mi přišlo, že jako by přece jenom jako v té době 19-letý chlapec dělat nemusel, že to jako není úplně jako dobrý. Tak ty jste řekl tu svoji slabost a tu slabinu a teď řekněte tu nejsilnější stránku. No tak ona s tím vlastně jako nakonec souvisí, tak prostě potom, když já jsem jako vědomě nešel na demonstraci 17. listopadu, taky měla věneček moje sestra a pak jsem se teda jako vrátil do té Prahy, když jsem se dozvěděl, že zemřel Martin Šmíd a v té chvíli prostě zaprvé jsem byl přesvědčený, že opravdu někoho zabili, protože ta moje zkušenost byla taková, že už určitě někoho zabili v tom lednu, jenom to tají. A v té chvíli, kdy jsme se pak v pondělí jako sešli na té jaderce, na té fakultě a začal se volit ten stávkový výbor, tak řekl se tak jako, kdo je ochoten kandidovat do stávkového výboru, tak ať vstane. Tak jsem teda jako vstál a došel jsem tam, byli jsme třeba z toho ročníku 3, takže jako jistý jako míru toho, na druhou stranu je potřeba říct, že to opravdu nebylo o tom, že někdo někoho pověsí na chalupě, tam přišel ten děkan a začal nám vyhrožovat, že kdo vstane, tak tu školu nedokončí a bude řídit tramvaj. A to mně přišlo, že už jsou ty komunisti na tom dost špatně, že nám vyhrožujou jako řízením tramvaje, že to už prostě jako jasný. Fakt jako kluci jako úplně nezvládají. Ano, tam jako mohli... ve vašem případě, kdy každou chvíli byste chtěl být někým jiným, tak proč byste klidně neřídil tramvaj? Řízení tramvaje mě přišlo, jako, že tím mě asi nikdo jako moc vyhrožovat nemůže, takže tak. Já děkuju za pozvání. Takže děkuju za to, co jste všechno řekla. Děkuju, že i na konci jste takhle hezky otevřeně mluvil o sobě. A dnes už se od mikrofonu nočního mikrofora loučí Šárka Majksnerová. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.